Takže naposledy dobré ráno vám přeju. Krásný den začíná, jo. Jsem tady hned takové jako po ránu, krásně, jo, jak i zvykem, na čas. Jo, přesně tak, jak jsem psal. A dneska se teda pustíme do Šneka s Čelikou. Teďko před chvilkou jsem si tam kvůli tomu F-modu jenom vyzkoušel odjet asi tak jako kilometr. A myslím si, že to bude buď docela velká sranda, nebo docela rychlej vodník. No a až to ukončíme, tak bych se pustil pravděpodobně tady do naší československé rally. To už třetí round druhé sezóny, kterou pojedu s favoritem samozřejmě, tak jak jsem ji začal. No a až tohle to všechno podělám, tak uvidíme, na co zbyde čas, jestli se mi bude ještě něco chtít, jestli budu mít sílu. Máme tady třeba Favorite Cup, máme tady Summer Cup. Takže uvidíme, na co vyzbydou síly. Tak, předně teda najít Šneka. Do té doby usneme, to je možný. Třeba usnu taky za volantem, víš co. To se může stát. A ne, já teďko spíš chytnu jakoby to. Teď chytnu druhý dech nějaký, jakože budu teďko vzhůru třeba do dvou do noci, si myslím tak, minimálně. Ale to je tady až úplně dole, no, tak už nezbývá moc času. Protože celý den jsem tak nějak jako polehával, vstal jsem v podstatě jenom na oběd. A měl jsem náročný týden za sebou, no. Jeden den takového polehávání a odprkávání, kdy myslím občas jako zasloužím. Tvrdě jsem proto dřel. Tak a jak to tady máme? Začínáme teda na Gravelu, jo? Gravel, Šoutko. Loch Arcalach, ty, jo, Jirkovičky, no. Tak uvidíme. Já jsem si to teďko jsem si to chvilku zkusil, tu Čeliku, a teda jak jsem na těch A8čkách zvyklý většinou na to Subaru, tak to nebylo úplně jako Subaru, no. No a máme tady sněžnou power stage, 14 km nakonec. To bude paráda. No, nemám žádný setupy teda. Takže použiju tady třeba Vazgabiho. Vůbec nevím, jak se to chová. Tady je film jeho druhý světový místo, aby sledoval motorsport. Tak motorsport sleduju taky, ale musíš to občas jako něčím proložit, jo. Tak jo, ale tak začneme. Dáme si ten Šourko. Budeme doufat, že to tady nezalomím hned. No konečně. Potřebuju toho Jacka tam trochu potrápit. On mi tam zase už utíká. Tady jenom trošku to asi zvednu ještě, abych z toho viděl trochu. Já to musím mít nastavený na svou vejšku. Jinak dobrý večer všem, Falko, i všichni ostatní, Dofíku, Tingu. Tak, máme tady TTR Šneka s Čelikou, tak právě vyrážíme a držte mi palce. A ten zvuk je pěkný. Levá 3 otevírá 70, levá 6 100, pravá 6
utáhne, dlouhá, kopeček, 60, pravý vracák, 70. Levá 3, profil, stop. Krátká, levá 3, plus, levá 4, 30. Pravá mírná, stop. Pravá 6, 40, pravá 5, 120. Pravá 5, dlouhá, utáhne, váže, pravá 4, utáhne, přes horizont, levá 3, 70, levá 6, přes horizont, 60, levá 3, plus, 70, levá 5, plus, dlouhá, 80, krátká, levá 4, napřed, váže, pravá 1, most, 40, pravá 2, přijízdní, 30, levá 3, 40, krátká, levá 3, 50, krátká, levá 3, dlouhá, utáhne, 120. A tady už jsem dlouho nebyl. Krátká, levá 4, 40, pravá 2, 50, levá 6, přes kopeček, váže, bacha, pravá 5, zavře, levá 2, pravá 1, přes most, 70. Pravá 3, dlouhá, dvakrát, váže, levá 2, levá 4, dlouhá, utáhne 2, 60. Krátká, levá 4, 50, levá 6, 50, levá 2, 30, pravá 3, 30, horizont, stop, skok na asfalt, 300, pravá 1, na šatolinu, 80, pravá mírná, 40, levá 6, 80, levá 3, dlouhá, váže, skok, 80, levá 2, přijízdní, 30, pravá 6, 50, levá 6, 60, pravá 1, 30, levá 5, 60, pravá 2, přijízdní, váže, horizont, 70, pravá kosa, neřeš, zúží, 40, levá 4, utáhne, 120. Levá 5, zúží, váže, pravá 3, utáhne, zavře, 30, levá 5, 30, pravá 5, 50, levá 3, přes pozdní horizont, 60, levá 4, utáhne, 160. Pravý vraták do cíle. Cíl, příště trochu tempo. No tempo nic moc, ale porazil jsem Valdu aspoň. Valda musel udělat nějakou blbost tady. Bacha na vlastní krály. Snažím se, ale oni si dělají, co chtějí. Plešatej houbař, nejlepší jméno. Jo, tady je, hele, 12. plešatej houbař. Jo, vás tady je už. 27, jo. Slušná účast. Čelika baví asi. No, každopádně taková zajížděcí rzeta. A teď to rozbalíme naplno, jo? A nebo to taky brzo zabalíme. To se může stát. To je rally. Tři, dva,
jedna, jeď. Pravá čtyři, levá čtyři, drž. Pravá čtyři, levá pět, váže, pravá pět, vynáší, 160. Bacha, opatrně, levá dva, lehce řízdí, pravá dva, dlouhá. Levá dva, neřeš, klouže, vynáší, skok. Pravá dva, neřeš, dlouhá, levá čtyři. Drž se vpravo, horizont, váže, levá tři. Horizont, teď jdi hodně bacha. Drž se vlevo, horizont, levá tři, skok, vynáší, hodně, pravá čtyři, horizont. Drž se vpravo, 140. Teď jdi hodně bacha, brzda, levá tři, utáhne, levá dva, pravá dva, levá čtyři. Levá čtyři, drž se vlevo, skok, horizont, pravá tři, 150. Skok, drž, levá čtyři. Pravá čtyři, rozšíří. Levá dva, bacha, vynáší, až do, skála, drž se vpravo. Pravá pět, levá šest. Kope. Pravá tři, neřeš, bacha, brzda, levá dva, vynáší, až do, příkop, opatrně, pravá dva, kope, levá dva, pravá dva, pravá tři, levá tři, přijízdí, pravá čtyři, levá pět, levá dva, klame, opatrně, pravá dva, hodně utáhne, vynáší, kope. Ty vole, teď mě to tady koplo. Levá čtyři, levá dva, opatrně, vynáší, až do, příkop. Pravá tři, utáhne, horizont, levá dva, lehce řízdí. Pravá čtyři, horizont, drž se vlevo. Horizont, drž se vlevo, opatrně, váže, pravá dva, neřeš, horizont. Levá tři, utáhne, lehce řízdí. Skok, pravá pět. Levá tři, lehce řízdí. Pravá dva, neřeš, vynáší, 180. Bacha, brzda, pravá dva, uklouzaná, levá čtyři, pravá tři, neřeš, opatrně, lehce řízdí, levá tři, klikaté, pravá tři, váže, levá čtyři, neřeš, utáhne, horizont, drž, pravá pět, levá pět, drž se vlevo, přijízdí, horizont, vynáší, levá tři, prodej, horizont, pravá dva, vynáší. Jo, prčic. Levá dva, dlouhá, klikaté. Pravá tři, neřeš. Pravá tři. Pravá dva, dlouhá. Teď jdi hodně bacha. Levý vracák, přes ručku, utáhne, most. Levá pět, 120. Horizont. Levá tři, dlouhá, přijízdí. Levá tři, přijízdí. Pravá tři, přijízdí, bacha, vynáší, opatrně. Levá tři, kope. Levá dva, utáhne, dlouhá. Teď jdi hodně bacha. Pravá tři, vynáší, hodně, utáhne. Levá tři. Pravá pět, drž, 160. Levá pět. Pravá čtyři, dlouhá,
4, horizont, váže, pravá 3, teď tedy hodně bacha, brzda, pravá 2, vynáší, drž se vlevo, levá 2, levá 2, neřeš, hodně utáhne, pravá 2, utáhne do cíle. A máme to za sebou. Škoda no, škoda tam toho vylítnutí. Jsem si byl pro okurky nakládané, co se stalo. Stalo se to, že jsem brzdil pozdě a vylítnul jsem tam v té jedné zatáčce prudký, no. Jsem ji trochu podcenil. Já vím o ní, ale jakoby jo, tu RZ-tu znám zrovna tuhletu, ale prostě jsem to tam nějak jako ne úplně dobrzdil, no. Taky na Schneckera vzpomínám. Falco to někde zabil, nebo co? No nic, no škoda, no, to jsem teďko teda to mohl zajet líp. Tak třeba si spravíme tady náladu na sálachty. Snad to auto nebude na salát potom. Šaláty a já nemluvím slovenský, promiň. Protože to bude slabé slovo. Mě ale nebrzdí to nějak. Pravá 4, utáhne, neřeš, 120. Levá 1, neřeš, 30. Pravá 6, dlouhá, 100. Levá 5, dlouhá, velké hrboly, 180. Levá 4, levá 4, utáhne, zavře. Pravá 4, přes horizont, 200. Pravá 4, 80. Pravá 4, utáhne, přes horizont. 70, levá 4, dlouhá, přes horizont 50, pravá 6, přes horizont 70, pravá mírná 70, krátká, levá 5, 100, krátká, levá 5, 140, pravá 4, přes horizont 50, krátká, pravá 4, zapřed 60, pravá 5, skok při brzdi, váže, levá 4, 50, pravá mírná, 60, horizont, 60, kopeček, váže, pravá 3, 80, levá 3, utáhne, neřeš, 70, pravá 5, dlouhá, 150. Dobře. Co je? Se tu někde zasek? Jasně. Já jsem si radši nedal rovnou pomoc diváku. Drž se uprostřed, přes horizont, 80, levá 4, zavře. Pravá 5, 50,
levá 3, utáhne přes horizont 30, pravá 4, dlouhá. Přes horizont váže, levá 5, utáhne, bacha, 30, levá 4, utáhne, přes horizont, neřeš, 50, pravý vracák, neřeš, zapřed. Levá 3. Je, přežili jsme to. No, přežili jsme to, ale těžko, těžko. Jeď potlačit dva, no mohli, že jo, mohli mě potlačit, hajzlíci, stojí a koukají, jo. Dobrdě, co je tohleto za týpka? Ten má asi 100 foťáků na sobě navěšených. Ten fotí ze všech úhlů, jakože fakt. Stalker. To je ta druhá světová pry. No, já jsem tam byl teďko trošku jak v zákopu. No, rád, že jsem se tam někdy zachytil za pušku asi. Tam tady už to poodpadávalo hned na začátku. Hned sedm lidí už ve třetí RZ nejsou. No, ale já už tady už jsem tady na Jacka nabral hned zase minutu a půl ztráty. To je hrozný. Já to jel na prase, no. Já na tebe musím koukat, protože tě potřebuju dohnat, že jo? Máš 10 bodů náskok. To se nesmí takhle nechat. Ta svině do prčíc. Nejhorší zatáčka vůbec. Jak tam ten strom je schválně nastražený ještě. Levá 5, 80.
přes horizont, 60, levá 3, utáhne, přes horizont, pravá 5. Pravá 4, nedeš, levá 5, přes horizont, 50, krátká, levá 5, přes horizont, 70, levá 6, 70, levá 2, 70, vyjeté koleje. Pravá 6, 80, pravá 5, zapře, levá 4, zapře, 80, velké hrboli, levá 6, pravá 6, přes horizont, 60, pravá 4, utáhne, 80, přes horizont, pravá 2, přijetí, levá 6, kopeček, pravá 6, levá 2, váže, pravá 5, levá 6, pravá 3, levá 1, levá 3, zapře, váže, pravá 4, dlouhá, otevře, utáhne, 70, most, váže, pravá 1, levá 4, 50, levá 6, pravá 3, 50, levá 6, pravá 5, utáhne přes horizont, levá 5, dlouhá, utáhne 4, krátká, levá 4, kopeček, krátká, levá 3, přijízdí, levá 3, přijízdí, pravá 1, přijízdí, 50, ajej. Jaká sekačka obrazu. Krátká, levá 5, 80. Levá 6, utáhne, 80. Levá 4, utáhne, 120. Levá 4, zapře. Pravá 4, utáhne, přes horizont, 100. Pravá 3, 50. Levá 5, přes horizont, váže, pravá 5, zapře, bacha, bacha, levá 5, utáhne, přes horizont, levá 4, 80, levá 3, 70, pravá 1, pravá 5, 120, levá 5, dlouhá, horizont 80, skok možná 80, levá 5, dlouhá, utáhne, cíl, příště trochu tempo. Pan streamer je dneska extra koncentrovaný. Aha, to jo teda. Chtěl vidět hřebíky v kolech, nějak to kouže, no on je tenhle ten jakože japonský povrch je takový specifický, no. Ale hele, krásný osobáček, jo. Je vidět, že mi ta RC ta vůbec nejde, protože jsem ji prakticky asi nikdy pořádně nezajel. Cením F-mod, no, tak já jsem viděl, že jste toho tam popostovali, tak jsem si ho nainstaloval, to znělo hezky. Ono tam předtím byl nějaký zvuk z Escorta, nebo co tam byl, takže teď je to aspoň autentický. No, tak držím takový stabilní střed. Teďko dáme jirkovičky. A pak přejdeme teda na asfaltky, jo. Tak jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Hele, a co je tady za zradu? Tady je gravel a tady je tarmak, ale je tam změna pneumatik, tak aspoňže tak. Jo, takhle ono je poslední lek, je jakože gravel, tarmak, snow, tak jo.
let's go. Ježíš, já nemám dveře. Jsem si ani nevšiml, že jsem ztratil někde dveře. Ale furt dojedu, jak kdybych chtěl v tom Subaru. Na horizontu váže levá 4, dlouhá, utáhne, špatný profil, pravá 3, dlouhá, pravá 5, utáhne, bacha, váže, skok při brzdi, 50, levá 2, pravá 2, 30. Opatrně, 30, levá 2, nejdeš, pravá 2, přijízdí, 60. Amen. Krátká, pravá 4, 30, krátká, levá 4, zavře, váže, pravá 3, zavře, levá 4, dlouhá, utáhne 2 plus, nejdeš, levá 4, 50. Pravá 4, dlouhá, dvakrát, trochu utáhne, 30. Levá 4, dlouhá, konec utáhne, špatný profil, 60, pravá 4, pravá 3, 80, levá 4, levá 3, dlouhá, špatný profil, 40, pravá 5, dlouhá, utáhne 3, 30, levá 5, dlouhá, utáhne 3, 2x, 80. Levá 2, nejdeš, šutr na vnitřku, 80. Krátká, pravá 4, pravá 4, utáhne, přes kopeček, 80. Levá 3, dlouhá. Pravá a levá. Pravá 3, drž se venku, 50. Kopeček, 40, pravá 2, nejdeš, 100. Pravá 2, levá 4, utáhne, 30. Pravá 1, nejdeš, na asfalt, 150. Levá 3, utáhne, špatný profil, pravý mírný vracák, dlouhá, váže přes horizont, do cíle. Yes, dokázali jsme to, a pak se to nejde. No, ten grill se moc nepovedl teda. Nepřehádej mě, to jste se štěstím, nech si něco na ČSR. No tak uvidíme, uvidíme, jestli zbyde, hele. Vydražil jsem oktávy VRC. Tak to nás někdy svezeš určitě, ne? Ale pořád jsem 13. Tak máme první lek máme za sebou. Jdeme do druhého, tam budeme mít krásné asfaltky. Peklo Helštín, no, to je Šumburg. No se stejně někde zabiju, Biskupice. Tady výměna pneumatik. Kde je tady nějaká kulšárda?
hlavně opravit auto. Jako nový. Jdeme na hrádek. Yes, look out!
dokázali jsme to, a pak že to nejde. Ale skoro stejně jako Jack. Vladíno dostane permaban a už ho tu nikdy neuvidíme. Co napsal? Co napsal? Sakra. Jo, s tou Octavií. už chápu asi. Hele, osobáček, no vidíš. Bude 10 vteřin líp než s Imprezou. Jasně, napiš tam, já jel hodně špatně, abych se cítil, že jsem to zajel úplně blbě. Já mám radost, že jsem to zajel stejně jako ty, a ty mi napíšeš, šel jsem hodně špatně, sakra. Ty normálně to, normálně alienatíš, alien bude z tebe. Taky vždycky. Tam čas, že bys ho nezajel, ani kdybys jel poloviční tráť a oni tam napíšou, no, třikrát bouda a dvakrát jsem sbíral houby v lese. Fakt peklo. Ty
revizi, stop. Krátká, pravá 5, 40, levá 4, 60, pravá 3 plus. Dlouhá, z kopce, konec utáhne, nezeš, bacha, 50. Levá 3, poloviční, 50. Krátká, pravá 5 plus. Klikaté, 50. Levá 3, dlouhá, utáhne, 160. Bacha, pravá 5, 50, levá 3 plus, pravá kosa, gumy na pít, 80. Pravá 5, levá 5, 150, bacha. Pravá 5, pravá 3, 30, pravá 3. Levá 2, 60. Pravá 5, dlouhá, 70. Brzda, levá kosa, nezeš, 80. Levá 4, utáhne, pravá 3 plus, 30, krátká, levá 5 plus, 40, kope, levá 3, 50, krátká, pravá 3 plus, 30, levá 4, utáhne, 50, pravá kosa, nezeš, 30. Levá 3, nezeš. Pravá 1, levá 3, 30. Krátká, pravá 4 plus, 50, bacha, levá kosa, nezeš, 60. Pravá a levá, pravá 4, zavře. Levá 3, poloviční, 30, krátká, pravá 5, nezeš, 100. Levá 2, pravá kosa, nezeš, 30. Pravá 3 plus, 70, bacha, levá kosa, nezeš, 60, bacha, bacha. Pravá 5, kurva dlouhá. Utáhne 2 plus. Levá kosa, nezeš, šutr na vníčku, 40. Levá 2 plus, 50, bacha, pravá kosa, nezeš, gumy na vníčku, 150. Levá 4 plus, 120. Pravá mírná, do cíle. Je trochu tempo. Yes, přežil jsem peklo. Mlínky a maty dostali mrtvici? No, to dostanu já mrtvici asi taky z mlínku. Kurva dlouhá, no, to ten můj spolujezdec je někdy takhle sprostej, no. Já nevím proč. Asi z toho adrenalinu prostě, no, tak se neudrží. Já omlouvám za takový výrazy prostě, no. Ale už jsem devátý, jo. Šmířím do top 10. Teď nás čeká Šumburg. Pozdravíme Valdu. Jestli teda tam dojedu k němu dolů. Utáhne 2, stop.
rovnice, pravá 2, přijízdy, levá 2 plus, přijízdy, váže, pravá 3, přijízdy, 60, levá 6 plus, přes horizont, 80, krátká, pravá 4, přijízdy, 50, levá 5, přes horizont, 60, pravá 5, dlouhá, 60, na horizontu, váže, pravá 4, nejdeš, drž se venku, 50, levá 6, bacha, váže, pravá 6, přes horizont, 40, levá kosa, váže, pravá 4, levá 3 plus, přijízdy, levá 4, stop, horizont, drž se uprostřed, 40, levá 5, 70, pravá 3, 80, levá 6, 30, levá 5, velké hrboly, 30, pravá 6, levá mírná, 40, krátká, pravá 5, přijízdy, váže, levá 5, 80, levá 2, 140, krátká, levá 4, 60, pravá 5, 50, pravá 5, 80, horizont, 40, levá 6, 50, pravá 2, nejdeš, schovaný, 80, pravá 2, díra, 140, levá 3, 50, levá 4, zavře, váže, pravá 2, 80, levá 5, 40, levá 2, 50, pravá mírná, 70, pravá 4, 40, levá 6, 40, levá 6, 50, krátká, pravá 5, 140, krátká, levá 3, 40, pravá 5, dlouhá, utáhne, 40, levá 3, 180, levá 5, 70, levá mírná, 200, pravá mírná, 160, retarder vprava, 100, pravá 3, poloviční, 160, levá 5, levý vraták, nejdeš, přes most, 120, levý vraták, nejdeš, přes most, 70, levá 6, váže, pravá 2, drž se vlevo, přes kopeček, 40, levá 4, dlouhá, utáhne 2, levá 6, 30, pravá 2 plus, 60, pravá 4, váže, pravá 2, levá kosa, 80, levá mírná, 30, bacha, pravá 6, dlouhá, utáhne 4, pravá 2 plus, nejdeš, 30, levý vraták, 30, kopeček, pravá 2, nejdeš, 30, levá 5, dlouhá, 70, krátká, pravá 3, pravá 6, váže, pravá 3, levá kosa, 80, levá 3, 40, pravá 4, hodně dlouhá, utáhne 2 plus, 30, levá 4, dlouhá, utáhne, 180, levá 4, 70, levá 4, 40, levá 6, 60, krátká, pravá 5, 100, pravá 2 plus, 250, krátká, levá 4 plus, 50, krátká, pravá 4 plus, nejdeš, 60, levá 6, utáhne, dlouhá, 40, krátká, pravá 4, 180, kope, váže, levá 4,
Levá 5, dlouhá, napře. Pravá 4, dlouhá, 80. Pravá 1, 80. Pravá 5, dlouhá, 150. Krátká, levá 4, přízdí, 120. Levá 3, přízdí, 60. Levá mírná, 80. Levá 5, 150. Levá mírná, 180. Pravý vracák, dlouhá, trochu otevře, 80. Pravá mírná, 100. Levá 6, 120. Levý vracák, 150. Levá kosa, štěrk, 200. Pravý vracák, nedeš, trochu utáhne, 60. Krátká, levá 4, 70, pravá 5, 40, levá 2 plus, na most, levá 2, přízdí, 70. Krátká, pravá 4, 30, levá kosa, oto neřeš, 40, pravý mírný vracák, 100. Levá 2, neřeš, drž se venku, 100. Nezeš, 30, levá 4, dlouhá, utáhne, 50, pravá mírná, 100, pravá 5, nezeš, trochu zavře, 70, pravá 5, nezeš, zavře, 30, levá 1, levá 4, 250, pravá 5, a máme to za sebou. A máme to za sebou. Hele, pojel jsem Valdu na jeho domácí trati. Co víc si přát? Co víc si přát? Valda už prodává rigi, když to vidí. Je to možný, no? Už bude jenom organizátor, pravděpodobně. Hele, poskočil jsem na 8. místečko. Pomalu, ale jistě jdu nahoru, hele. To budou bodíky. Nikdy jsem neskoušel konvoj FTS 2. Já už jsem to zkoušel, no. Někdy bych klidně zajel, ale nějak mě teďko to nejvíc, nebo jako ve všem zaměstnává to RBR-ko, no. Helštín, no. Tady se musím trochu krotit, abych to moc nenapálil. Mě to vždycky láká. Jak tu prostě RZ-tu znám, tak mě to láká to prostě napálit a jet prostě na hranici mých možností. Ale tohle auto ještě tolik neznám, projel jsem si ho jenom teď vlastně, takže budu se snažit trochu krotit, abych to hlavně přežil. Jestli to vyjde nebo nevyjde, to se dozvíme za okamžik. 3, 2, 1, jeď, pravá 3, 250, levá 6, minus 100, levá 5, dlouhá 300, most, pravá 3, otevře.
otevírá, 250. Levá mírná, 160. Krátká, levá 4, 120. Levá mírná, 150. Levá 3, utáhne, poloviční, 300. Do prči, zvona to nedá. No tak to ne, to jsem nečekal. Subaru to dá. Levá 5, dlouhá, konec vtáhne,
60, přes horizont, pravá 5, 80, levá 3, plus 120, bacha bacha, pravá 4, dlouhá, utáhne 2. Levá 3, dlouhá, přijízdí, 180. Pravá 2, přijízdí, zavře, přes horizont, levá 4. Pravá 5, dlouhá, konec utáhne. Levá 4, 140. Pravá 5, minus 160. Levá 2, 250. Levá 2, plus 100, bacha bacha. Přes horizont, pravá 3, utáhne, poloviční, 100. Pravá 5, 100. Levá 5, přes horizont, brzdí levou, pravá 4, utáhne, poloviční, 250. Pravá mírná, 120. Přes horizont, levá 5, zavře, pravá 5, 120. Brzda. Levá 2, zavře, pravá 6, 200. Pravá 6. Dokázali jsme to, pak že to nejde. No tak škoda, no. Škoda, bohužel. Tam jsem chtěl přejet přes ten horizont, který normálně jsem zvyklý jakoby jezdit naplno. A to Toyota to úplně nezvládla. Zlatý Subaru prostě, no. Já to pořád říkám. Ale jako pozitivum je, že mě to jakoby nevypnulo, no. Jako byl to náraz hroznej, jo, ale asi jsem to trefil prostě dobře, no. Já koukám, že asi jako helštínce moc neved jako nikomu. Takže jsem poskočil na 7. místo. To je docela vtipný. Biskupice, no, to bude taky něco. Tak let's go, hlavně neuklouznout na bordelu nějakým. Valím do práce, jo, takhle. Takhle brzo ráno vlastně, no jo. Tak ať se daří v práci. A zas někdy. Bachrahovna v lese. No, tady jsou právě, no. Tady to bude těžký. 3, 2, 1, jeď. Levá mírná, 120. Levá 6. Levá 5, 100, pravá mírná, 100, pravá 5, minus 100, levá 4, minus 250, pravá mírná, 180, bacha, pravá 2, utáhne, pravá 4, levá 4, 60, levá 1, dlouhá, 180. Pravá 2, 200. Pravá 5, 200. Bacha, pravá 2, zavře, 100. Levá mírná, 100, bacha, pravá 3, přijízdí, levá 3, utáhne, zavře, 500. Přes horizont, 400. Přes horizont, 250. Levá 6, pravá 5, 100. Pravá 4, 80. Bacha, pravá 6, skok. Levá 3, plus, 200.
5, utáhne, kope, 80, pravá mírná, 250. Pravá mírná, přes horizont, 250. Pravá 6, 50, bacha, pravá 4, pravá 3, levá 3. Levá 4, 70. Levá 4. Pravá 3, přijízdí, zavře, 70. Levá mírná, 450. Bacha, retarder zleva, 70. Levá mírná, 100. Levá mírná, 120. Pravá 5, dlouhá, přes horizont, 300. Pravá mírná, bacha, retarder zprava, 60. Levá 6, 120. Pravá 5, poloviční, 100. Pravá 2, přijízdí, 50. Pravá 3. Levý vracák, 350. Levá 2, dlouhá, táhlá, pravá 2, přijízdí. Přes horizont, 200. Pravá 3, utáhne, 60. Levá 4, mínus, nezeš, 200. Přes horizont, levá 5, levá 3, kope, 140. Pravá 1, dlouhá, táhlá. Levá 3, přijízdí, 80, bacha, pravá 3, utáhne, zavře. No, jedna kouzačka tam byla, no, protože jsem to zase najel, jako kdybych to jel s tím Subaru, jo. A ta čelika si s tím prostě neporadí, tak jako tu Subaru. Jede prostě trochu jiný styl. Ale jak mám v hlavě, jakoby, že to je A8, a jsem zvyklý na tu Subaru, tak prostě, jak tohle auto ještě tolik neznám, tak to tam prostě tak najedu a ono to nefunguje úplně stejně, no. Takže 7. místo, jo. Po druhém legu teďko už. 48 vteřin na Romana a pak tady nějaký více jak 2 minuty na top 5. Uvidíme, co poslední leg. Dáme si servis, tady bude Kormorán, výborně. A nakonec si dáme sníh, jo, aby jsme se trošku ochladili. Naštěstí dneska není takový vedro. I tady sprchlo hezky. Takže se tady úplně nepeču, tak jako některý dny předtím. 3, 2, 1, jeď. Přes horizont, levá mírná, nezeš. Pravá 2, levá 2, nezeš. Poloviční, 120. Levá 4, pravá 4, dlouhá, kope. Levá 5. Drž se vpravo, levá 4, nezeš, klikaté, 100, pravá 5. Doprčit, co to bylo.
Ani nevím, do čeho jsem narazil. Do pošetříme radši. Poprčit. Přes horizont 80. Opatrně, levý vracák, neřeš, pravá 3, rozšíří. Nevědu, já nemůžu zařadit zpátečku. Pojď, to dáš, 200 metrů, pojď, neumírej, neumírej. Krátká, pravá 3. 3, dáme to ještě. No jen tak tak, už to začalo chcípat.
No, otázka je, co bude teď, no. Jo, tak aspoň máme 10-minutový servis, tak aspoň něco se opraví. Ale tady ten gravel a pak snow, jo. Ten pojedu rozbitej, ale bohužel. Levá
dlouhá, utáhne jedna, stop. Pravá tři, dlouhá, utáhne, pravá tři, 30. Levá tři, utáhne, stop. Pravý vracák, levá čtyři. Pravá tři, 60. Levá čtyři, dlouhá, utáhne, 180, bacha. Pravá čtyři, 30, levá jedna, poloviční, 80. Pravý vracák, 50. Pravá dva, 40, levá tři, utáhne, 30. Pravá tři, klikaté, 60. Levá tři, utáhne, 30. Pravá tři, 30. Levá čtyři, 60. Levá pět, dlouhá, 120. Levá pět, 60. Levá tři, zavře, nezeš, 80. Levá čtyři, 150. Pravá pět, dlouhá, přes horizont, 30. Levá pět, 70. Pravá tři, utáhne, 40. Levá čtyři, 140. Pravá pět, 250, bacha. Pravý vracák, levý vracák, 50. Pravý vracák, 40, levá 4, utáhne, 120. Bacha, bacha, levá 4, pravá 2, utáhne, 30, levá 5, 50. Pravá 5, 40, levá 3. Cíl, příště trochu tempo. Já myslím, že tempo dobrý na to, že jsem si zapomněl změnit setup. Je mi poslední minuty strašné teplo, cítím se jako ve finské sauně. Tak to je dobrý pocit, ne? Finská sauna je super, ne? Hele, osobáček, jo, krásný osobáček. 24 sekund lepší než lančině. To jsem asi taky tady jako pěkně boural někde. I místo na celkově sedmý. No, to musím udržet, hele, tady Ninima za mnou má 19 sekund ztrátu a ještě nás čeká 14 km na sněhu. Mě to ten manažer nenechá opravit? To něco? Převodovku nezvládnu, to je na moc. Ale aspoň něco, když už nic. A jdeme na sníh. Sagan, 14 km. Lepka se dlouho nesekla, jak je to možný? Nevím, nemám tušení. Možná, že není takový vedro. Nebo jestli možná třeba ta aplikace se nějak aktualizovala, nebo nevím. Já tam mám ty aktualizace automatický na ty aplikace, takže třeba se nějak aktualizovala a je to třeba dobrý zase. Těžko říct. Jakoby sám jsem s tím nějak nic jako extra nedělal, prostě já jsem to vždycky jenom odpojil, zapojil. Tak hlavně, aby jsme to nezakřikli teď. Abych někde nezamrznul, když jedeme to Švédsko, sněžný tady.
Tak šup, jedeme, načítáme. To si dal první tři RZ CSR ve čtvrtý zařval? No, to se stane. Hlavně žádný drama, prosím vás. 3, 2, 1, jeď. Pravá 5, dlouhá. Pravá 4, váže, levá mírná, bacha. Drž se vpravo. Levá 3, poloviční, utáhne 2. Pravá 3, utáhne 250. Levá 2, nezeš, 100. Pravá 4, poloviční. Horizont 50, levá 3, nezeš. Horizont dlouhá 60. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, drž se vlevo. Pravá 2, levá 5, utáhne. Dlouhá 80. Levá 3, nezeš. Pravá 6, 120, bacha, bacha. Pravá 3, levá 2. Pravá 3. Horizont 80. Levá 2. Pravá 5. Pravá 3. Nezeš. Levá 4. Brzda. Levá 1. Pravá 3. 200. Poloviční, utáhne, drž se vpravo. Levá 6, minus. Pravá 4, linie 70. Levá 4, utáhne. Levá 4, utáhne, poloviční. Horizont 70. Pravá 3, poloviční, utáhne 200. Levá 3, poloviční, konec vtáhne, těžká, pravá 5. Pravá 2, utáhne. Pravá 5, linie. Skok 120. Levá 6. Horizont 250, bacha. Krátká, levá 2, pravá 3, poloviční, 150. Levá 5, poloviční, utáhne 4, uvnitř pozor. Pravá 3, drž se vlevo. Pravá 3, plus. Horizont, dlouhá, 80, linie. Levá 4, dlouhá, utáhne, pravá 3. Pravá 4, nezeš. Levá 5, 60. Levá 4, dlouhá. Levá 4, hodně dlouhá, utáhne. Drž se vlevo, 150. Dlouhá, táhlá, 80. Levá 2. Levá 3. Váže, stísněná, pravý vracák, 100. Levá 3, utáhne, 80.
utáhne dáhla 400. Před horizont, pravá 4, 140. Pravá 2, levá 4. Levá 3, utáhne 120. Pravá 2, lehká 80. Levá 3, poloviční, utáhne 40. Pravá 4, dlouhá, otevírá. Pravá 3, nedeš. Levá 3, lehká. Levá 6, 100. Pravá 4, 140, brzda. Levá 2. Levá 1, těžká, 180. Bacha, pravá 5, levá 3, zavře, neřeš, pravá 3, levá 3, utáhne, pravá 3, bude pomátek, brzda, pravá 5, klouže, pravá 2, dáhla, pravá 3, neřeš, 250, klouže, levá 2, utáhne, poloviční, uvnitř pozor, pravý vraták, levá 3, poloviční, uvnitř pozor, zavře, váže, pravá 4, 300, bacha, přes horizont, levá 3, neřeš, rozšíří, krátká, pravá 5, 300. Drž se vlevo, levá 5. Pravá 3, utáhne, 160. Pozdě, levá 3, utáhne, neřeš, pravá 3, rozšíří, 300. Do kopce. Horizont, dlouhá, brzda, klouže, pravý vraták, levá 4, přes horizont. Krátká, pravá 6, brzda, levá 4, zavře, pravá 4, levý vraták. Yes, je to tam. Ty vole, ale... Zapotil jsem se. Ale pátý místo. Takže pokud to někdo ještě za ty dvě hodinky nezajede, tak to bude moc dobrý. To by byl můj první bod z Power Stage. Asi vůbec. Takže prosím, doufám, že už to máte všichni odjetý. A už nejezděte. Ne, já to vidím, že stejně někdo z těch alienů ještě nemá dojetou poslední lék a sedne k tomu teď 10 večer a pojede mě. Já to úplně vidím. Ale takže zatím šestý místo celkově, dokonce jsem ještě poskočil o jedno. Uvidíme teda, jestli ještě někdo se k tomu rozhoupil za ty dvě hodinky, co zbývají do konce rally. A když ne, no, tak skončím teda šestý a možná budu se modlit, že získám i ten bodíček do té Power Stage. Já jsem Šnekovi za celou sérii dvakrát bodoval v Power Stage, já ani jednou zatím. Já jsem byl třeba občas... Jako fakt blízko, že jsem jel třeba první dva mezičasy, jsem jel v té top 5. A pak jsem to prostě na tom třetím, jak jsem prostě
chtěl jsem to urvat, že jo, a udržet, tak jsem to prostě zkazil třeba na tom třetím úseku. Nebo mě někdo prostě pojel potom. A nikdy jsem žádný bodík z Power Stage nedostal. Takže teď je asi ta největší šance, kterou jsem kdy měl, vůbec nějaký bodík z Power Stage dostat. Takže uvidíme. Třeba mě někdo ještě pojede. A co je s Huntrama? Jsou to Huntry. Nevím, co jsou Huntry. Jo, počkej, s Huntrama jakože, jo, jak jasně, už chápu, jakože Red Star Hunters. No hele, na to půjdeme teď. Za chvilku pojedeme favorita. A tam budeme nahánět Red Stara právě. No, takže Šneka máme za sebou. Myslím si, že to výsledek jako na to, jak jsem některý ty RZ zajel jako superovej. Zatím šestý místo z nějakých tam 27 lidí, co to rozjelo. A za ty dvě hodinky už se to asi nějak extra jako nezmění. A my se teda půjdeme podívat na to, jak zajel Red Star tady CSR. A zkusíme ho nahánět ve favoritovi.